Kostel svatého Jana Křtitele v Lučíně se poprvé v roce 2010 rozezněl písněmi v rámci novoročního koncertu. Očekáváme všichni, že tady to navodí tu správnou atmosféru do nového roku. Pro všechny příznivce hudby zde zaspíval Hlučínský smíšený sbor a dětský pěvecký sbor Sluníčko, fungující při základní škole Rovniny. Na programu se však podíleli i učitelé a žáci základní umělecké školy Pavla Josefa Vejvanovského. Zazněly zde nejrůznější vánoční písně, ale i známý song Haleluja. Na programu však nechyběly ani skladby takových autorů, jako je Bedřich Smetana či Antonio Vivaldi. V novém roce to byl jistě pro všechny přítomné jeden z nezapomenutelných zážitků. Zpěváci se připravovali dlouhodobě na tento koncert, takže já bych jim poděkoval za přípravu a za navození krásné nedělní, na srdci novoroční atmosféry. Z Hlučína Markéta Jeníková.